Dobrý večer. Tak děkuji Ondrovi za přivítání a jak bych to řekl, snem každého aktivisty nebo někoho, kdo něco chce dělat pro Romy, je Romy zjednotit. Protože Romové v naší republice jsou nejednotní. Každý si hraje na svým písečku a snaží se to dál a burcuje lidi, a naopak ještě burcují některý lidi proti nám. Ale je smutný, že tady ty neonatistické pochody nás teprve musí zpevňovat. A to se právě stalo i v Krupce. Že jsme se tam jako přistěhovali do hornického sídliště jako Romáci z různých koutů České republiky. A každý si byl na svém písečku. Ale hned po prvním neonacistickém pochodu jsme se zpevnili, zjednotili a začali jsme stát všichni na jedné straně. Sice teď, samozřejmě, jak ty pochody stupňovaly, tak se jako jsme se víc zpevňovali, víc si věřili jeden druhýmu, poznávali se, ale poslední dobou už zase se to nějak štengluje, protože ty lidi se tam stěhují pořád. Ale nestěhují se jenom lidi, kteří chtějí něco pro toho druhého udělat, ale i lidi, kteří chtějí z toho druhého něco dostat. A to znamená především, jako nedávno se naštěstí tam bydlo jenom 3 měsíce, ale nastěhovala se tam z Neratovic lichvářská rodina, která si myslela, že Krupce si vydělá peníze. A to je to, proti čemu taky vlastně bojuju. Proti lichvě, proti drogám a proti všemu. A proto si myslím, že teď jsou jako díky neonatistickým pochodům se Romové v Krupce sjednotili. Nevím, ale myslím si, že jsem prošel prakticky celou republiku. A všude, kde se sešlo pár Romů, nebo někde víc, někde míň, podle toho, v jakém velkém městě to bylo, takže se ty Romové víc jednotili a víc pevnili. Můžu mluvit za Krupku, Duchcov, Varnsdorf. Jo? Teď i dokonce i za velké město Ostravu, kde žije vlastně nejvíc Romů, že se to tam taky zjednotilo. A že se nám v akci vlastně v Ostravě povedla akce, jaká za celý rok nebyla. Za všechny ty pochody, které to opravdu teď jako klobouk dolů před Ostravským a tam se mi to opravdu líbilo. Já jsem zkoumala nebo analyzovala výpovědi vlastně mladých Romů, mladých adolescentů ve věku 12 až 15 let, který měli vlastně bezprostřední zkušenost s protiromským pochodem nebo možná lépe řečeno s pokusem o pogrom vlastně v místě svého bydliště. Já vlastně tu lokalitu neuvádím z důvodu bezpečí těch lidí, se kterými jsem na té práci spolupracovala, ale jednalo se vlastně o místo, které je v těch seznamu těch vyloučených lokalit vedené jako ghetto, to znamená, že vlastně ty děti se zde od dětství setkávají vlastně s tím, čemu se v nějakém tom odborném žargonu říká sociálně patologické jevy, co znamená prostě lichva, vlastně dostupnost drog, prostituce. Zároveň ale je to místo, kde ti lidé stále žijí v nájemním bydlení. Nejsou vlastně rozptýleni do nějakých ubytoven, což vlastně vede k tomu, že se zde dá setkat s nějakými prvky vlastně komunitního života. Možná ještě předtím, než budu mluvit konkrétně o tom, jak vlastně to prožívaly ty děti, se kterými jsem mluvila, tak jenom taková poznámka k vlastně situacím politického násilí a jeho psychologických dopadů. Vlastně existuje taková laická představa a já jsem si původně myslela, že kdo bude nejohroženější vlastně v psychologickém slova smyslu takovými to pochody, protiromskými pochody, takže budou děti. Ale vlastně
ukazuje se, nebo podle výzkumů, které byly uskutečněny v jiných místech, tak vlastně děti jsou naopak skupinou nejméně ohroženou. Nejvíce ohrožení jsou vlastně seniori, následovaní vlastně dospělými. To jsou lidé, ke kterým vlastně ta zkušenost proniká jakoby nebo je pro ně nejvíce ohrožující, možná i proto, že si více dokážou představit vlastně, jaké má dopady. Tak to je jenom taková jako poznámka na okraj, možná i co se týče nějakých budoucích strategií a možností podpory těch lidí v místech, kam ty protiromské pochody směřují. Pro mě je možná trochu těžké to nějak skondenzovat do vlastně nějakého krátkého proslovu, tak zkusím tak takový poznámky k tomu, co vlastně, s čím jsem se setkávala v rozhovorech s těmi dětmi. První jakoby taková věc, která mě přišla hodně nápadná a kterou vlastně znám nejenom vlastně z těch rozhovorů, které jsem udělala, ale i z jiných míst, kde se odehrávají protiromské pochody, je vlastně legitimizace. To, že ty děti, a nejenom děti, vlastně mluví o tom, že ty pochody chápou, že vlastně rozumí tomu, co se tam děje, ale jedním dechem dodávají, jak moc jim to ubližuje, jak je to ohrožuje, jak se jim zdá, že vlastně jsou házeni do jednoho pytle s lidmi, se kterými nemají nic společného. Vlastně to, jakým způsobem se to v těch jejich výpovědích objevovalo, mě hodně vedlo ke zvažování toho, jakým způsobem se tady projevuje vlastně to, čemu Milena Hojpšmanová říkala kolonizované vědomí. Tedy jakoby situace, kdy lidé z nějaké vlastně marginalizované skupiny přijímají ten pohled toho vnějšku a vlastně přijímají ten negativní pohled sami na sebe. Bylo vlastně v těch výpovědích těch dětí to bylo hodně nápadné, protože ačkoliv vlastně prakticky každý den rozhovor takhle začal, aniž bych se na to nějak ptala, tak vlastně to, co potom ty děti říkali, tak vlastně nic nenasvědčovalo tomu, že si tohle to myslí. Tak to byla taková první věc, která mě přišla taková hodně nápadná, vlastně možná i napováženou. Co se týče toho, jak ty děti ty pochody vnímají, tak se ukázalo, že vlastně zátěžové pro ně je už samotné očekávání toho, že se má takovýhle pochod uskutečnit, vlastně nějaké obavy, které se projevují předtím. V průběhu toho samotného pochodu logicky šok z nějakého násilí davu, se kterým se setkávají, z toho vlastně vystupují dva takové faktory velmi výrazné, které si myslím, ačkoliv teda já jsem vlastně ten výzkum dělala jenom v jedné lokalitě, tak jsem se s ním setkala i na jiných místech, a to je pocit zrady. Ten se váží k tomu, co se vlastně při takovýchto pochodech běžně děje, že ty děti se v tom davu setkávají s lidmi, které vlastně znají ze svého okolí, které se svými kamarády, sousedy, s lidmi, se kterými do té doby měli úplně jako korektní vztahy. Vlastně opakovaně se stalo i to, že vlastně děti v takovémto průvodu viděli svoji učitelku. No tak možná člověk nemusí mít příliš velkou ani jako dávku empatie na to, aby si představil, jaký dopad tohleto potom může mít. Další takovou výraznou věcí, která vlastně z těch rozhovorů vystoupila, bylo vlastně takový pocit, že ty děti zůstávají sami proti všem. Že vlastně proti, a to souviselo i právě s tou zradou nebo s tou identifikací těch známých v tom protiromském pochodu, kdy najednou prostě vidíte, že proti vám jde vlastně celé město spolu s nějakými jako dalšími cizími, nebezpečně vypadajícími lidmi a jako málo kdo stojí na vaší straně. A poslední takovou jakoby výraznou kategorií, která vlastně překvapivě se možná ukázala pro ty děti více zraňující než to, s čím se setkali v tom davu, tak to bylo násilí policie, se kterým vlastně ty děti z lokality, kde jsem tu analýzu dělala, tak se setkali všechny. Šlo vlastně o to, že dospělí v tom místě se postavili tomu protiromskému pochodu na odpor a byli rozehnáni policií. Pro ty děti jako skutečně
to, že teda už zůstávají sami, že se setkávají se svými sousedy a ještě to, že teda policie, které, jak se ukázalo v těch výpovědích, příliš jako nedůvěřují, ale přece jenom očekávají, že v takovéto situaci by stála na jejich, by měla stát na jejich straně, tak jde proti ním, tak to byla taková jako často vlastně poslední kapka. No a emoce nebo to potom, jak prožívali jakoby tu samotnou situaci, tak tam se vlastně ukázalo poměrně jako široké spektrum emocí, které k tomu byly vázány. Bylo to samozřejmě nějaký strach, nějaké obavy, celkem očekávatelná věc. Pro mě bylo možná překvapivé to, s čím jsem se opět setkala i na jiných místech, kde se protiromské pochody odehrávaly, a to byl příběh Natálky, který my asi všichni známe, v médiích se stal takovým jako koloritem. Možná, když si sami vzpomenete na to, jaké to bylo, když jste byli děti a jak jste vlastně, nebo jakou roli pro vás hrály příběhy, tak se to může ozřejmit víc. Pro ty děti je to něco, co notoricky znají, s čím se vlastně setkávají z médií a co se jim prostě v momentě, kdy začne nad jejich bytem nebo domem lítat vrtulník, kdy se tam začne ozývat nějaké rozbušky, policejní pyrotechnika, tak co se jim prostě velmi intenzivně aktualizuje. Obava z toho, že je někdo zapálí, že prostě do okna vletí nějaká zápalná láhev, to je prostě představa, která je mezi těmi romskými dětmi přítomná. Krom strachu, vlastně to, o čem ty děti hovořily, a co si myslím, že je vlastně taky poměrně jakoby významná věc, zvlášť pokud přemýšlíme o tom, co se bude dít dál, tak byl pocit zlosti, naštvání na to, že vlastně tam zůstali sami, opakovaně se tam objevilo naštvání na policajty, kteří z pohledu těch dětí vyklidili cestu rasistů. Dál to byla nervozita a takové dvě možná překvapivé emoce, které ale nebyly ojedinělé, byl pocit zábavy a radosti. To možná v této souvislosti si pod tím člověk těžko představí, co se tam může dít, ale opět je to věc, která není neznámá i z jiných situací, kde děti zažívají politické násilí. Že za určité vlastně příznivé konstelace, o tom nevím, jestli ještě můžu mluvit, nebo jestli už mám skončit, tak to bych potom, když tak ještě taky zmínila, jako co se na tom může vlastně podílet, ale pro ty děti skutečně, pokud jde všechno dobře, tak ta situace může být zábavná, může to být pro ně pocit dobrodružství a také vlastně nějaká výzva, kterou zvládli. A tohle to se ale váže jenom teda k situacím, kdy tomu pokusu o pogrom se někdo postaví. Tak vlastně tam se tyhle ty emoce objevovaly. No a pak to byl pocit radosti a ten vlastně opakovaně ty děti zmiňovaly v souvislosti s tím, že na tom místě přece jenom nezůstali úplně sami. To, že se tam vlastně objevili vlastně ve více těch výpovědích, to mě vlastně docela překvapilo, jak si to ty děti pamatují, tak se objevilo to, že ty děti slyšely, že se skanduje černí bílí spojme síly a mělo to pro ně nějaký význam, zvlášť v konfrontaci s vlastně s těmi romskými hesly, nebo s těmi protiromskými hesly, které slyšely zvenčí. No a už teda možná jenom úplně krátce k těm faktorům, které ovlivňují to, jakým způsobem to ty děti budou prožívat. Z toho, co já jsem zjistila vlastně v těch rozhovorech, ale i z toho, co znám vlastně z těch jiných míst, tak se domnívám, že jakoby významně, výrazně jiné je to prožívání dětí, které žijí v ubytovnách, kde vlastně ta komunita je rozpadlá, kde ti lidé se příliš neznají. A dětí, kteří žijí v nějakém vlastně normálním nájemním bydlení v místě, kde ta komunita funguje.
dál vlastně na tom, a teďka teda to, co mě přišlo vlastně zajímavé v souvislosti s tou radostí a zábavou, tak na tom se hlavně podílelo to, zda ty děti nějak participovaly, nebo v tomto případě už to nebyly děti, byly to spíš mladí dospělí, že pokud se nějak podíleli vlastně na té aktivní obraně toho místa, i když vlastně to nakonec nedopadlo dobře, i když vlastně z toho dospělého pohledu blokáda, která se tam uskutečnila, tak byla rozehnána, několik lidí bylo zraněno, tak pro ty děti ten jakoby fakt, že se něco dělo, že se sami na tom mohli podílet, ač vlastně z dospělého pohledu to, co oni popisovali, že vlastně dělali to, jak si vlastně schovávali třeba klacky a podobně, tak může vypadat jako směšně, tak pro ty děti to byl skutečně takový jakoby protektivní faktor. No a další věc, kterou bych možná už jenom úplně krátce v této souvislosti, co mě přišlo zajímavé, bylo jakoby porozumění té situaci. To, jak vlastně rozumí oni těm pochodům, to souvisí s tím, vlastně to, že jim přiznávají legitimitu. Mně se zdálo, že tam jako je obrovský deficit v nějakém pochopení, té situace a toho, co se vlastně děje. V této souvislosti mě přišel vlastně zajímavý podobný výzkum, který se uskutečnil s dětmi guatemalských indiánů, kteří byli nuceni vlastně utéct před genocidou do Mexika, do Chiapasu. A navzdory tomu, že tyhle ty děti měly jakoby hodně náročnou zkušenost za sebou, tak to jejich poznamenání tou zkušeností bylo hrozně nízké. A vlastně ty autoři tohoto velkého výzkumu nakonec to dobré prospívání těch dětí a to, že se jich vlastně ta zkušenost nějak nedotkla, dávaly do souvislosti jednak s tím, že ty děti prchaly před tou genocidou spolu dohromady s celou komunitou, nebyly tedy nijak vytrženi. A druhá věc byla to, že rozuměli té situaci, ve které se ocitli, že vlastně v tom Chiapasu dostávali poměrně dobré vzdělání, kdy vlastně ta zkušenost ty učitelé, které měli, je učili historii ne z perspektivy takové, která se normálně učí v Guatemala, ale z perspektivy právě těch jakoby utlačených a vyhnaných indiánů. Vlastně hodně se tam mluvilo o tom, nebo o vlivu vlastně snahy získat majetek těch strůjců té genocidy a pro ty děti porozumění té situaci bylo prostě důležité. Díky moc. Teď bych asi poprosil Evu, abychom vidíme, že srovnání třeba zdánlivě s velmi vzdálenými kouty nám může pomoct k porozumění i té místní situace, tak bych možná poprosil Evu, aby zkusila se zamyslet nad svými zkušenostmi aktivistickými, jestli něco z těch úplně vzdálených aktivistických bojů může být inspirací i pro naší situaci. No tak abych zkusila odpovědět na Ondřejovu otázku, nevím, jestli se mi to úplně povede, ale Ondřej myslí asi hlavně mou roční zkušenost na okupovaných palestinských území, kde jsem působila vlastně v rámci Mezinárodního hnutí Solidarity, jehož cílem je podpořit místní nenásilný boj palestinců proti okupaci. To slovo podpořit je tam hodně důležité, protože my vlastně navazujeme na to, co tam už existuje. Na vlastně jakoby grassroots hnutí palestinců v mnoha vesnicích na celém západním břehu. Já jsem teda byla hlavně na západním břehu, včetně Jeruzaléma. Nebyla jsem v Gaze, ale tam ASM působí taky. Takže vlastně podporujeme tady to hnutí, které už tam má dlouholetou tradici. A je to vlastně jedna z takových taktik tady toho hnutí, možná jedna věc, nad kterou bychom se mohli zamyslet i tady, vlastně ta jejich schopnost vlastně využít tady té mezinárodní pozornosti, přilákat aktivisty, aby přijeli přímo tam, aby to zažili na vlastní kůži, co se tam děje, a potom vlastně tvořili nějakou síť aktivistů po celém světě, která poskytuje tady těm lidem na tom místě podporu a pomáhá jim s různými kampaněmi a podobně. Já když jsem tam byla, tak jsme jezdili do několika vesnic, kde vlastně obyčejní lidé chodí demonstrovat každý týden co týden, někde třeba po dobu 6 let.
a každý pátek zhruba 100-200 lidí jde demonstrovat proti zdi, která je tam stavěna vlastně izraelskou armádou, která má údajně bezpečnostní význam, ale která vlastně v tom reálném dopadu způsobuje to, že Palestinci jsou odříznutí od své půdy, vesnice jsou rozděleny na půl, lidi nemají přístup na svá pole a podobně. Takže tady ta půda je vlastně zabírána, konfiskována nelegálně, takže ti lidé tam chodí každý ten pátek demonstrovat. A s nimi chodí izraelští aktivisté a vlastně ti mezinárodní aktivisté, jako třeba jsem tam byla já. Takže tady to je taky jakoby jedna taková věc, která je vytrvalost. Možná, že to je taky, samozřejmě to jsme teďka viděli třeba i tady hodně v létě, jo. Ale to je prostě, teda pro mě je to trošku i nepředstavitelné, že bych 6 let každý pátek chodila někam prostě demonstrovat ke zdi. A tam to většinou funguje tak, že tam přijdou, armáda zareaguje tím, že začne střílet kanistry se slzným plynem. Pokud se jim nepovede tu demonstraci rozehnat, tak začne střílet pogumované ocelové kulky a když ani to ne, tak často se střílí ostrýma nábojem a to jsem teda naštěstí nezažila, ale je to tam dost běžný. Samozřejmě ta situace té Palestině se nedá úplně srovnávat se situací Romů tady v České republice. A nad tím poslední dobou přemýšlím hodně a hodně nad tím přemýšlím třeba, když si čtu zprávy ze Slovenska, že na Slovensku vidíme spoustu těch modelů, který vidíme v té Palestině, jako demolici osad, násilné vystěhovávání, přestěhovávání, stavění zdí, víceméně skoro legální násilí vůči Romům v Palestině, vůči Palestincům samozřejmě, takže myslím si, že to není zas až tak úplně jako od věci, o tom přemýšlet takhle. Samozřejmě, že v té Palestině jsou na tom v mnoha ohledech o hodně hůř, ale jsou tam i některé věci, jako třeba důraz na kulturu, to povědomí mezi těma lidma o své vlastní kultuře, o své historii, o své literatuře a tak. To si myslím, že by mohlo být taky hodně inspirativní tady pro nás. No a to je tak zhruba v kostce asi všechno. Díky moc. Já možná teďka poprosím Imru Horváta, slyšeli jsme tady zkušenost z Krupky. Vlastně Ostrava má teďka dvě takové zajímavé zkušenosti. Jednak dlouhodobý boj o záchranu před nádraží. Jednak teďka během podzima tři velké rasistické demonstrace a nějaké odpovědi na ně. Mohl bys nám když tak přiblížit, jakým způsobem to, když tady mluvil Joška o tom, jak v Krupce to romskou komunitu sjednotilo, tak jak vlastně to fungovalo v Ostravě, nebo jakým způsobem třeba tyhle dva boje proměnily romskou komunitu v Ostravě, pokud se to tak dá říct? Takže, když se týká toho prvního boje, první boj, který jsme vedli, byl boj na přednádraží s místními Romy, kteří měli se vystěhovat do určité hodiny, do určitého dne, tak tam jsme zahájili boj s městem, ne ani tak s rasisty, nebo ani tak s neonacisty, jenom čistě s městem, o to, aby se prostě o ty rodiny postarali, nebo aby jim nabídli nějaké jiné bydlení, tak tam jsme dokázali u těch Romů dost vzbudit sílu bojovat, bych řekl. Jedna z nejdůležitějších věcí, která musí být i u toho sjednocení, i u toho všeho. Tam poprvé jsme viděli sílu v místních Romech, kteří byli schopni začít si stát za svým, neustoupit, prostě zažívali jedny z těch největších, jakože dá se říct, věcí, co se týče být bez elektriky, bez vody v zimě, ale dokázali tak třeba žít i rok. Rok se jim takhle snažilo přežívat s tím, že i vedli nějaký boj, byla tam teprve menší skupinka, jo, a tam si myslím, že u těch obyvatel teďkom po té době jde vidět, že nejsou odezdaní, dokáže bojovat s nespravedlivostí a dokázalo to ty Romy v té komunitě nějak sjednotit a vytvořit tam nějakou jakože menší komunitu lidí, kteří dokážou si teďko mezi sebou pomoct a dokážou mezi sebou soužít. Což jako neříkám, že to nešlo předtím, ale bylo to víc obtížnější. Teď po tom roce vidím,
potkávám ty lidi z přednádraží, už jako bydlí všichni v jiných bytech, bydlí odděleně o sebe, dokázali teďkom jako, že to, že i přesto všechno, že byli rozdělení, tak se dokážou pořád sejít, dokážou mezi sebou udržovat nějaké vztahy. Když děláme demonstrace, tak je tam prostě pokaždé uvidíte. Jsou to jedni z největších bojovníků, teďkom bych řekl z Ostravy, protože už dostali tu svoji sílu něco měnit, něco bojovat. A když se bavíme o té druhé věci, co u nás v Ostravě je, dáme, jde se říct, čerstvá, nová, to jsou ty neonacistické pochody. U nás to odstartovalo, dá se říct, poprvé 24.8. teďkom tohle roku, kdy jsme měli první pochod. Mnozí z vás asi ví, jak dopadl. Bylo to tak, že nakonec skupinka asi 600 až kolem 1000 neonacistů útočila v přívoze na policajty. Dopadlo to tam tak katastrofálně, že bylo zhruba nějakých 10 zraněných policistů, velké škody a tak dál. A tam jsme poprvé viděli, jakože Romové šli do demonstrace, organizovali jsme nějakou menší demonstraci proti tomu. Došlo tam k tomu, že ta demonstrace měla vést k poklidné akci, ukázat na to, že nejsme jako oni, že stojíme hrdě, ale že nejsme, aby nás jako nikdo nebral s těma dohromady, že děláme násilí nebo něco, tak ta poklidná akce se potom nějak jako brzky ukončila a bylo potom nakonec na druhý den, nebylo o naší akci ani vidu, ani slechu. Všude bylo ve zprávách jenom neonacisté. Pak jsme měli nějak druhou demonstraci, kterou jsem myslel, že právě vyvolá mezi těmi Romy, jakože ne jenom mezi Romy, ale i mezi normálními lidmi, kteří stojí proti rasismu, do velké pobuře po tom, co bylo v tom přívoze. Opak byl pravdou. Nakonec jsme měli demonstraci v Zábřehu u jedné romské ubytovny, kde jsme viděli, že na naší demonstraci, která byla proti náckům, bylo asi zhruba, jestli nekecám, 30 lidí. A kdybychom se měli bavit o počtech Romů z Ostravy, tak jich moc nebylo. Neříkám, nedávám jim to za vinu, neříkám, že by to byla nějaká vina toho, že by se báli nebo něco, ale už prostě to, že viděli, co ti neonacisté dokážou, tak je dokázalo dosti ovlivnit. Zbuzoval se mezi něma strach o své děti. Právě při druhé demonstraci se stalo to v Ostravě, že nám zavřeli asi zhruba 10 základních škol, na které chodí romské děti, jenom aby se náhodou v ten den jim něco nestalo. Takže po té druhé demonstraci v Zábřehu to dopadlo taktéž, jak v tom přívoze. Dokázali ti neonacisté zase udělat dost velký bordel. Dokázali se dostat blízko té romské ubytovny a ti lidi na té ubytovně jsou doteďka dost tím ovlivnění, co se tam stalo. Byl jsem tam hned pár dní po té demonstraci a viděl jsem, že Romové na té ubytovně mají ještě větší strach, než ho měli i při té demonstraci, dá se říct. Že teď mají větší strach o své bezpečí vyjít ven. Právě proto jsme třetí demonstraci, která byla v Ostravě, nic nedělali, to jsme viděli, že to bylo zase bez účinku, ale jak už tady zmínil Josef Miker, tak čtvrtá akce byla akce Blokujeme a ještě platformy Barevná Ostrava, která byla pro tuhle akci vytvořena, kde já a plus tady Ondra Marek a ještě různí organizátoři jsme zařídili demonstraci u kostela v přívoze. Ještě v den konání jsem měl dost takové obavy o to, že ta demonstrace ani nebude vůbec demonstrací, že to spíš bude jako, že Imrich Horvát, pár mých kamarádů a bude tam prostě zase víc lidí z jiných měst, kteří nás často podporují při těch akcí. Potom během toho dne přišlo právě, že hodně změn. Můžu říct, že právě, že nápad Míry Brože, který měl nápad, jakože jít bránit ubytovnu, která byla to 24.8. napadnuta, že se fakt jako osvědčil, protože tím, že jsme šli demonstrovat před tu ubytovnu, došlo k tomu, že na tu ubytovnu nebyli puštěni neonacisté a my jsme tím zajistili bezpečí té ubytovny a v den, kdy my jsme konali demonstraci před ubytovnou, se konalo shromáždění taktéž i té Barevné Ostravy a platformy Blokujeme na náměstí na Svatu Pukačeka, tak tam skupinka Romů, když jsem tam byl poprvé, tak jsem tam zhruba viděl očima 200 Romů, víc ani ne. Říkám jako, že na to, že v Ostravě žije 20 000 Romů, takže trošku slabé. A když jsem tam přišel po druhé, tak jsem tam viděl stát zhruba 300 až 400 Romů i neromů, kteří tam hrdě stáli,
a zahájili pochod k té ubytovně na podporu nás, kteří jsme tam demonstrovali před tou ubytovnou kousek od těch nácků. Jako, tohle, když člověk prostě uvidí po třech demonstracích, kde vidí beznaděje a vidí jenom útok neonacistů na stranu Romů, tak tomu prostě vžene málem slzy do očí, jako můžu říct. A můžu říct, že to byla jedna z mých nejsilnějších chvil, kterou jsem ve svém životě viděl. A můžu říct, že tohle, když prostě vidí, že se dokáže spojit, neříkám Romové, neříkám neromové, ale 400 lidí se dokáže spojit proti jedné myšlence, stop rasismu. Tak podle mě tohle je síla a tohle by si měl jako podle mě hodně lidí do budoucna uvěřit. Že tyhle neonacistické pochody jenom pohání tu nenávist. A pokud my lidi, kteří jsme lidmi, nebudeme se brát na Romy a neromy, se nám tohle nelíbí, měli bychom se společně proti tomu postavit. Díky. Já teď na závěr poprosím Ondru Marka, jak to vypadalo v Ostravě z jeho hlediska a také, protože Ondra je aktivista ostravského ProAltu, který kromě toho, že podporuje, jednak podporoval ty aktivity v Přednádraží, jednak teď podporuje ty antirasistické aktivity, tak taky sleduje a podporuje aktivity horníků na dole Paskov. Tak možná, kdyby mohl povědět pár slov o tom, jak to vypadá tam a jestli taková ta představa, která člověka napadne, když si čte ty zprávy, asi jen, pak si v zápětí dá facku, že je to asi naivita, jako jestli jde ty boje nějakým způsobem propojit, nebo jestli to jsou dvě koleje, které vedou každá od jednu tam úplně jinam a potkat se asi nemůžou. Děkuji za otázky. Takže Imra už tady vlastně zmínil tu demonstraci v Zábřehu, která byla podle mě taková zlomová, že tam to bylo vlastně totální zoufalství, že jsme tam vlastně stáli těch 20 nebo 30 lidí a kolem nás se otvořil vlastně kotel neonacistů, nebo dejme tomu, to je jedno, prostě těch lidí, kteří podporují neonacisty a prostě fakt stáli kolem nás a policajti se na to jenom v podstatě dívali. Pak tam vlastně přišel místostarosta z radnice Ostrava Jih, kde se to teda konalo v Zábřehu, čili vlastně to spadá pod radnici Ostravu Jih. Já jsem to měl vlastně jako tam nahlášený, tu demonstraci. A ten místostarosta tu naši zoufalou v podstatě demonstraci dal tomu poslední hřebík do rakve, že to prostě rozpustil, aniž by mě kontaktoval, mimochodem jako svolavatele. Prostě řekl, že jsme provokatéři a že to prostě rozpouští. A ti náskové se nám vlastně jenom smáli. Oni by tam klidně mohli i podle mě zmlatit. A byli tam policajti, jasně. Ale dávali nám prostě najevo, že oni tam jsou pánové, že oni prostě se nám fakt smáli jako. Takže to bylo úplně, a to bylo právě ten zlomový moment, kdy prostě po té demonstraci, kde vlastně byla zhodou okolností i strana, jako někteří lidi ze strany, z ostravské strany zelených, protože se asi blížily volby, tak nějak si řekli, že a to jako nevadí, to je v pohodě. Byl tam i vlastně farář, jako podařilo se prostě nějak oslovit, dejme tomu lidi z nějaké charity katolické nebo to. Takže ti tam prostě s náma stáli, v těch 20 lidech. A po tom rozpuštění té demonstrace byli tam samozřejmě lidi z bloku, přijeli prostě lidi zase z Prahy, že? Takže nás tam bylo asi 15 ostraváků a 10 lidí z Brna, z Prahy a z Hradce, nebo jako z celé republiky. Takže po té demonstraci jsme si v Ostravě, asi nejen já, ale i jako naštěstí další lidi řekli, že to prostě musíme už nějak zlomit. Že prostě nejde, aby v Ostravě prostě byly co 14 dní vlastně násilná neonacistická demonstrace. Ještě bych možná řekl k tomu složení těch demonstrací. Podle mě Ostrava je trochu specifická. Tam ty demonstrace jsou jako hodně, hodně násilný, hodně ostrý, bych řekl, ale naštěstí se jich neúčastní, jako většinou se jich neúčastní místní lidi, skoro vůbec. Účastní se jich prostě tvrdé jádro o nácku, jako všude jinde v republice, ale je tam to specifikum, že se jich účastní i fotbaloví fanoušci, jako paníkovci, tak asi hlavně i z Polska. Z Katovic tam prostě jezdí jako lidi a je zajímavé hlavně se prostě porovat a ani nemožná, že primárně jako z Romy, to je jen taková jako záminka, kterou náckové dobře využívají, ale je spíš zajímavé se porovat hlavně s policií. Proto vlastně ty demonstrace v Ostravě
jsou tak i mediálně běžný a vlastně vzbuzují takový strach, dejme tomu, pro lidi, kteří jsou mimo, nebo i vlastně pro ty Romy taky samozřejmě. Takže to a jinak jako z místních lidí tam chodí hlavně teda jako extrémně mladí lidi, v podstatě jako já nevím, 16 leté, jo, chodí tam holky. Jo, takže to je takový, já nevím, podle mě to je takový zvláštní trošku, no. Nicméně, v tom Zábřehu to bylo trošku teda jiný, tam jako to byla taková hodně nebezpečná demonstrace, protože tam oni chytře ti organizátoři využili vlastně to, těch problémů kolem ubytovny, která tam na to náměstí SNP v Zábřehu je. A tam na té demonstraci v Zábřehu bylo právě hodně místních lidí, ale přímo jakoby z té lokality toho náměstí SNP, nebo z té lokality, no z těch nejbližších ulic a z toho náměstí. Takže to byla jako fakt a byla i hodně ostrá ta demonstrace, o tom se moc potom ani v médiích asi moc ani nepsalo, ale tam lidi, co tam přímo byli, tak fakt měli jako, že koukali prostě, no, co se tam dělo. Takže abych se vrátil k tomu, ta demonstrace v Zábřehu byla jako pro mě a pro pár dalších lidí takovým zlomem, kdy jsme si fakt řekli, že jestli to takhle bude pokračovat dál, tak prostě v Ostravě nebude možný normálně ani snad jako žít, že prostě nechci žít ve městě, kde prostě co 14 dní je demonstrace na Sku. Jo, takže jsme si prostě, já jsem prostě obvolal ty lidi i třeba z té strany Zelených, co tam prostě byli s náma, jako z té charity, jo. Měli jsme prostě pár schůzek a domluvili jsme se, ti lidi byli taky, asi na tom byli stejně, řekli jsme i vlastně Romákům z Ostravy, novým aktivním, kteří se objevili vlastně taky po té zábřežské demonstraci, že prostě teda do toho půjdeme, že to zkusíme ještě jednou a že teda do toho půjdeme toho 28. října. Což už tady, jak říkal Imra, byl naštěstí teda fakt jako zážitek a velký úspěch jako v tom hlavně, že jsme si dokázali sami sobě a to i Romové, ale i my z majority, že prostě se tím náskum dokážeme postavit. To je strašně důležitý podle mě. A ty jsi se ještě ptal na ten Paskov, že? No, je to krásná myšlenka, prostě spojit jako ten odboj utlačovaných, ať už prostě sociálně slabých, nebo jmenovitě prostě Romů, s bojem prostě horníků z Paskova. Taky mě to napadlo, napadlo to spoustu dalších lidí. Zatím to je jako ve fázi té utopie, nebo nějakých úvah, jak jsem říkal. Teď třeba 17. listopadu v Ostravě se plánuje další demonstrace, organizují si teda hlavně Romové sami a chceme tam, nebo rádi bychom, aby se na té demonstraci i vlastně ventilovalo jednak teda, že bude na podporu samozřejmě tady demonstrace v Praze proti náskům a mohlo by tam snad i poprvé zaznít i jako nějaké konkrétní podpor, nebo konkrétní, spíš symbolická podpora právě tomu boji horníků na OKD Paskov. Protože mimochodem, jak byla ta demonstrace horníků v Ostravě před pár týdny, tak jsme si všimli, že tam prostě se pohybovalo i hodně právě těch nácků kolem toho. Takže oni možná, že cítí tu samou jako kdyby šanci nebo možnost prostě ty horníky nějak oslovit, nebo já nevím, prostě možná, že tam cítí jako svoji šanci, takže určitě bychom to neměli toto nějak pustit, ale samozřejmě horníci teď jsou momentálně, podle mě ti odboráři, jak ti horníci jsou jako v situaci, kdy jako kdyby o pomoc Romů nebo o pomoc nějakých pár aktivistů z Ostravy nestojí, že prostě teď vyjednávají vlastně s majiteli, vyjednávají prostě málem s vládou a teda. A ti odboráři si samozřejmě myslí, že to zvládnou, že prostě to zvládnou sami, že? Ale určitě můžu třeba zapravdu říct, že jsme v jednání s těma, nebo že jsme, máme kontakty s těma odborářskýma bosama, nebo bosama, to je blbý slovo, těma jejich prostě vedoucíma nebo těma představitelama, ale chybí nám kontakty na ty obyčejné horníky, no. Bohužel nemáme, nebo ti horníci obyčejní, takzvaní obyčejní, ani taky možná nechápou, že prostě ta spolupráce nebo ta pomoc, kterou bychom mohli společně s těmi vyloučenými jim dát, by jim třeba by mohla být pro ně užitečná. Jo, takže to je fakt na další práci. Teď víme, že na Paskově budou stávky, že odbory do toho stávkování prostě půjdou, takže zase uvidíme, co prostě bude dál. No, to je možná
asi tak všechno. Díky moc. Zaznělo tady toho hodně, určitě tady město hodně vlastně vystupovalo jako důležité problémy, ta jednota nebo nejednota, zároveň potom role různých mafiánů a lichvářů a zároveň to, o čem mluvila Zuzka, to kolonizované vědomí, jo, ta vlastně, které zase zpětně potom působí na tu jednotu nebo nejednotu, jako potřeba distancovat se od těch špatných Romů a potažmo můžeme jakoby ten příběh vyprávět od znova. Jenom abychom nemluvili v tom panelu dlouho, ale zároveň abychom ještě předtím, než předáme míček vám, tak položím takovou kratší otázku. Vlastně na základě svých dosavadních zkušeností, co tak zhruba čekáte během příštího půl roku, roku? Co tak zhruba můžeme čekat? A druhá otázka, může to hnutí proti rasismu, které tady se nějakým způsobem formuje na těch jednotlivých akcích, může se sjednotit i na něčem pozitivním? Co by mělo být jeho nějakým dlouhodobým cílem nebo nějakou vizí, kromě tedy toho, že jsme všichni proti rasistům a proti sociálnímu útlaku, umíme nějak formulovat nějaký pozitivní cíl nebo požadavek? Asi předám zase slovo Ješkovi. No tak tady v tom se dá říct, že jsem poznal spoustu lidí, mladých lidí, který, kdy mi jeden mladý student dokonce řekl, že se stydí za to, že jeho rodiče jsou rasisti. Ale na druhé straně zase ty mladí, který možná ukončili základní školu, nedostali se na učiliště nebo někam, takže si zase ty svoje mindráky budou chtít na někom vylejvat, takže já tady to nevím, já bych to viděl tak, že bychom měli víc a víc mluvit s těma normálníma lidma, protože neonacistů není tolik. Ale horší pro nás jsou ty anticiganisti, takzvaný ty slušní lidi, kteří se zúčastňují těch pochodů. A tady ty bychom měli nějak začít přesvědčovat, že to k ničemu nevede, že jsme na stejné lodi a že není pravda to, co je vlastně do toho žene. A to je to, že prostě někdo si vymyslí, že pětičlenná romská rodina bere podporu 45 tisíc a oni jenom 10 a že je mezi tím velký rozdíl. I když se to už několikrát jsme se snažili někomu vysvětlit, že ty sociální dávky a takové ty věci, že jsou pro všechny stejné ty podmínky, no tak určitě lidi tomu nevěří. A to je žené k tomu, že protestují proti těm Romům, i když ani nevědí, o co vůbec jde. Ale protože tam šel kamarád, tak šel taky. Že házel kamarád kameny po policajtech a po Romech, tak házel taky. Jo, ale on neví, spousta lidí neví, o co vůbec jde. Proč to dělají. Ale prostě je to jejich zábava, no, je vzrušo nějaký. A tady ty lidi, my musíme chodit a přesvědčovat, že to není dobrý, že se toho nemají zúčastňovat, protože to nevede k ničemu dobrýmu. Já si myslím, že teďka přes zimu, poslední je myslím Chánov na Mikuláše, takže potom budeme mít chvíli klid, ale z jara to zase začne, no, takže připravit se spíš na to jaro, ten duben, stejně jako teda letos to začalo v půli dubna. A zase ty lidi přesvědčovat, no já jiný východisko nějak nevidím, musí se o tom víc psát, musí se o tom víc mluvit, aby ty lidi pochopili, že to k ničemu nevede. A především bych byl proto, aby za to byly přísnější tresty, protože jinak, když někoho zadrží a zase ho pustí, no tak samozřejmě příště bude zase, když ho za půl hodiny pustí. A především, co potřebujeme, jo, je to, aby nás policajti nechodili po Romech a neříkali jim, zůstaňte doma, zavřete si okna, oni se vykřičejí, to nevadí, že vám nadávají a oni zase odejdou a bude klid, nalezte ven.
To je to nejhorší, vlastně s čím se setkáváme. A to, co Romy taky rozděluje, protože spousta těch Romů, především starších, věří těm policajtům, že policajti je ochrání, že nás nepotřebují. Ale pak ve finále vidí, že nás tam potřebují a jsou rádi za to, že jsme tam. No tak co se týče vize budoucnosti, já se vidím jako obrovskou hrozbu, ale vidím poslední dobou i spoustu malých nadějí. Hrozba, tak to asi není prostě potřeba nějak jako příliš podrobně opakovat. No, pokud ta situace bude vlastně dál pokračovat jako teď, vlastně kdy už jako můžeme vidět nějakou jako eskalaci těch demonstrací, kdy zatímco vlastně dřív bylo potřeba, aby vlastně takováhle jako protiromská demonstrace vypukla aspoň nějaký ať už skutečný nebo domnělej trestný čin, na základě kterého vlastně se ty lidi svolali, tak teď už vlastně dvakrát za sebou série demonstrací ve více městech najednou, kde vlastně žádný vnější podnět nebyl potřebný. Všichni se asi setkáváme vlastně ve svém okolí, často i v nějaký nejbližší rodině, se spoustou vlastně předsudků proti Romům. Přijde mi, že vlastně pokud to bude pokračovat takhle dál, tak že otázka času, kdy prostě některý z těch pogromů vlastně nebude tam ta policie tak masivně přítomná jako doteď a dopadne to hůř. To mně přijde jako hodně taková jako alarmující, nebezpečná věc. Skutečně z toho mám jako velkou obavu, ale zároveň musím říct, že ač jako člověk poměrně pesimistický, tak v poslední době vidím i spoustu jako takových malých nadějí. Jednak to je třeba pro mě teďka ta Ostrava, o který mluvil vlastně Imra, co mně přijde, že je opravdu jako velký průlom, ale jsou to i jiný místa, kde vlastně ten odpor proti těm protiromským pochodům probíhá prostě systematicky už dlouhou dobu. Vidím vlastně spoustu aktivních Romů, vidím angažovaný romský hip-hop, Dela Negra z Krupky, a to jsou věci, ze kterých mám radost. Vidím taky spoustu lidí, kteří se nebojí ozvat v momentě, kdy vlastně se setkávají s předsudkama, a to mně přijde hrozně důležitý, že jo, nejhorší prostě taková ta spirála mlčení, kdy už člověk je jakoby tak unavený na to, aby reagoval na stále se opakující a stejné prostě věty, stejné stereotypy, že už to nechává být, a vlastně tím, jak jako ubývá reakcí, tak to, co ti lidé říkají, se pomalu stává pravdou. No. Takže přijde mi, že tohle se vlastně poslední dobou docela daří jako zvrátit. Přijde mi, že vlastně je hodně lidí, kterým to vlastně přestává být jedno. Takže co mně přijde, to jsou věci, které mi přijdou nadějné, a přijde mi důležité vlastně v tomhle tom pokračovat. Nenechat ty Romy vlastně o samotě, ať už jsou v takové situaci, kdy se vlastně bojí sami proti tomu protiromskému pochodu vystoupit, kdy to jsou třeba Romové s ubytoven, kteří jsou skutečně zastrašení, kdy vlastně opakovaně se děje to, že těm lidem majitel ubytovny pohrozí, že pokud budou v den vlastně toho pochodu vycházet nebo otvírat okna, takže přijdou smlouvu. Myslím, že na takových místech stojí za to vlastně ty lidi podpořit, a v situaci, kdy ten odpor je akčnější, tak jako v Ostravě nebo třeba v Krupce, tak vlastně se prostě spolu s těmi Romy postavit těm náladám toho davu. No a takový jakoby cíl, na který se ptal Ondřej, nevím, no mě napadá akorát nějaké soužití vlastně všech lidí v této společnosti, tak aby se tam cítili dobře, ale zároveň by to nebylo tak, že Romové se budou vlastně přizpůsobovat ať už kultuře, společnosti nebo institucím, ale tak, že se vlastně přizpůsobíme sobě navzájem, tak akorát kolik je potřeba. Díky. Tak já poprosím Evu. Já možná trošku navážu na to, co říkala Zuzka. Já teda ještě kromě toho, že jsem byla v Palestině, tak teď studuju romistiku, takže možná budu mluvit i hodně z toho pohledu. Myslím si, že důležitý je nereagovat jenom na neonacistické demonstrace, ale vytvářet tu alternativu i v rámci naší komunity mezi Romama a vůbec rozvíjet povědomí o Romech, o
tom, co jsou, jaká je jejich kultura, a to myslím kultura obecně, nejenom to, co tady se obecně tak traduje, že Romové jsou dobří muzikanti a podobně, ale třeba i romskou literaturu. Mně se teď hodně líbí třeba, co dělá romské nakladatelství Care, jeho aktivity, že jim se hodně daří dostávat se teď do médií. Měli teď turné s romskými spisovateli a spisovatelkami po několika evropských zemích. A vlastně tímhle způsobem rozšiřují to povědomí o těch Romech. Ti Romové hodně, když píšou, tak reflektují tu svou zkušenost, píšou o svém životě, píšou vzpomínky na minulost, na druhou světovou válku například a podobně. Takže i skrze tu literaturu se toho dá hodně mezi ty lidi dostat, těch informací o Romech. Další věc je nepřestává v podobných aktivitách, jako byla třeba Roma Pride, která se tenhle rok, myslím, organizátorům hodně povedla. To byla akce, která nebyla reakcí na něco negativního, ale vlastně chtěla ukázat, že Romové mají svou hrdost a že dokážou vlastně sami takhle se zorganizovat. Souvisí to i vlastně s tím, co, o čem se tady dneska hodně mluví. Jakoby nějaký ten důraz na práci a podobně, tak nepodléhat tady těm tlakům, nepodléhat nejen tlakům jako segregace, ale i tlakům asimilace, o tom mluvila trochu Zuzka, a právě ukázat, jaké alternativy Romové možná dokážou nabídnout nejen sami sobě, ale i nám ostatním. Například pak se můžeme inspirovat samozřejmě zase v zahraničí v podobě nějakých samosprávných družstev, nebo takových nějakých jako různých grassroots projektů, které se nebudou zaměřovat čistě jenom na nějaký jakoby odpor proti rasismu, ale i třeba na pomoc ekonomickou nebo pomoc bydlením v rámci té komunity. Tak jsem se do toho pěkně zamotala, to je všechno. Naopak. Myslím zase inspirativní zahraničí. Tak teď poprosím Mimru. Takže mými cíly asi na další rok, jestli dobře chápu otázku. No další rok a pozitivní vize. Jo, pozitivní vize. Takže jako cílem romského aktivisty, jak to tady říkal pan Josef Miker, je asi sjednotit Romy. Takže to bude mým cílem i na ten další rok. Já si myslím, že ne sjednotit Romy jako po celé České republice, to bych fakt musel být něco jak Martin Luther King. To zase až tak ne, ale zkusit sjednotit Romy třeba ve své obci, ve svém městě, ve své lokalitě, pomoct k tomu, aby se Romové dokázali jakože setnout jeden národ, aby dokázali spolu otevřeně mluvit, bojovat, začít i konat, dá se říct. To je tak asi mým hlavním především cílem. Jeden z mých cílů byl doteďka i je zastavit ty nesmyslné neonacistické pochody, zkusit nějak vyjádřit svůj názor proti tomu. To je taky asi cílem do budoucna, si myslím, protože ty neonacistické pochody, jak vidíme, pořád neutichají. Máme další 17., jestli se nepletu. Takže to je asi jeden z mých dalších cílů. Těch cílů je. Fakt těch cílů je hodně. Jako kdybychom to měli být na půl roku, tak to je. Takže dalším cílem je třeba, mám jeden cíl, jo, třeba já hodně teďkom pracuju s mladými Romy, jako ne, že bych byl moc starý, ale taky jsem mladý, ale snažím se zapojovat mladé Romy do aktivizační práce, to znamená jakože provádět takový romský aktivismus pomalu, a mým jedním cílem je, zadal jsem si úkol na příští rok, že zapojím své mladé kamarády do zorganizování demonstrace. Důvod demonstrace, všechno tohle, co k tomu vede, nechám na nich. Nechám je, už pár z těch mladých beru na demonstrace, učím je, co je potřeba, učím je si něco myslet, učím je nějak bojovat. To je jako ne, že by to neuměli, jo? Ale jakože, snažím se někam dovíz, no. A myslím si, že to je asi tak mých největších cílů. Doufám, no. A ještě nějaké cíle. Díky, tak poprosím o to. Děkuji za otázku. No, já si myslím, že
Ohledně toho přenádraží a vlastně ohledně těch neonacistických pochodů vznikly zajímavá spojenectví a taková nečekaná spojenectví. A i zajímavý vlastně kolem toho taková ta idea, která zatím vlastně byla. Já si pamatuju přenádraží, že a vlastně s tím spojená i boj kolem ubytovny v Krásném Březnu. Tam bylo to krásné heslo Ruse pryč od chudých. A na přenádraží vznikla takové zvláštní, nebo takové nečekané spojenství mezi lidmi z Cibulky a vlastně mezi místními Romy například. To by třeba nikdo nečekal před měsícem, než to na přenádraží vzniklo. A podobně i vlastně takové spojenství podivné vzniklo i vlastně kolem té podivné, ale přitom jako velice konstruktivní vzniklo i kolem té barevné Ostravy, kolem té poslední demonstrace. Kdy se tam vlastně kdy jsme se dali do spolku vlastně s politickými stranami, když to tak řeknu, a to byli konkrétní lidi, že? To byli konkrétní lidi, kteří prostě nám pomohli velice konkrétně při přípravě a byli tam i vlastně ta diecezní charita a prostě biskupství a evangelická církev. Taky bych to třeba při tou demonstraci v tom Zábřehu nikdy nečekal, že takové spojenectví potom udělá takovou výbornou demonstraci. Takže já bych chtěl, aby ten příští rok, dejme tomu, takováto spojenectví a takováto podle mě nosná hesla nebo nosné programy kolem těch spojenectví přetrvávaly a aby to vznikalo znova nečekaně, jakkoliv prostě, když prostě je nějaký problém, jo, což jsme si ověřili v Ostravě, tak prostě kolem toho problému okamžitě vznikne nějaká akční, prostě nějaké akční spojenectví. A je dobré, že to není jenom prostě lidi z Ostravy, že to jsou lidi i z celé republiky, jo? Takže to platí vlastně, až se děje něco v Ostravě nebo v Praze, nebo to je jedno. Jo? Takže tyto spojenství bych chtěl, aby to prostě pokračovalo i nadále. No a úplně ideál by byl, kdyby tyto spojenství nebo takovéto prostě nějaké plodné prostě struktury nevznikaly jenom tehdy, když je někde nějaký problém, aby to prostě jelo stále jako samo od sebe nějakým způsobem. To znamená vlastně takový pozitivní program bych viděl jako fakt udržování a další budování těch struktur, které nějaký už snad jsou, a aby prostě ty struktury si udržovaly, aby prostě si jeli podle sebe a aby jenom nereagovali na to, když se prostě někde něco děje, takže se na to nějakým způsobem reaguje. Což je samozřejmě správný. Ale je dobré prostě vytvářet nějaký svůj vlastní program a ten program prostě tlačit do té společnosti nezávisle na tom, teda, jako nezávisle na tom, že je někde nějaký problém. Taky jsem se do toho trochu zamotal.